Vítejte v Horní Lomné, místě, kde má každý den pár hodin klidu víc. Místě, kde se město smrskne jen na pár otravných notifikací na telefonu a kde místo semaforu řešíte barvu listí na stromech. A pokud právě hledáte svůj kousek klidu, mám pro vás skvělou nabídku. Tamhle v tom domě na vás čeká byt 3+1 s užitnou plochou 68 metrů čtverečních, tak se na něho pojďme podívat. Byt je sice v původním stavu, ale to je jen plus. Nemusíte se přizpůsobovat vkusu někoho jiného. Můžete si ho předělat přesně tak, jak chcete. Dvě parkovací místa, sklep na uskladnění lyží a grilu a hlavně společná zahrada, kterou si můžete využít na relax, grilovačky nebo třeba pěstování bylinek. A až vás přestane bavit lenošení u domu, máte za rohem spoustu možností. Pěšky do pralesa Mionší, na výšlap na severku nebo se schladit u tábořiště Salajka. Tady se bydlí, relaxuje, tráví čas s rodinou a hlavně se tu žije. S klidem, který se nedá koupit. Teda, teď už dá. Nečekejte, až si váš kousek klidu koupí někdo jiný. Zavolejte a rezervujte si prohlídku ještě dnes.